vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u výkladu Co věštkyně zatajila, což je výklad, který může některým z vás ozřejmit, proč nedostáváte odpovědi, které byste chtěli vědět. A můžete to stáhnout třeba k tomuto YouTube kanálu. Jo, že vlastně posloucháte jednotlivé věštby, hledáte odpověď na svoji otázku a nedostáváte ji. Tak proč? Proč tomu tak je? Mimo těch běžných důvodů, že je čas se objednat na osobní výklad, je čas se objednat Skype poradnu, tak co mimo toho tady ještě vlastně na vás působí? Proč třeba nedostáváte ode mě nějakou informaci? Tak já si tady budu chvilinku míchat karty, abych se na vás naladil. Zase nás trošku přibylo, tak jsem procházel ten seznam odběratelů, abych měl přehled. Ještě mám míchat chvíli, tak trochu strpení. Jiný směr. Je tady karta, doufám, že se zaostří, abyste ji lépe viděli. Je tady karta, na které jde dívčina směrem do města a máme tady anděla, který pluje na loďce. Tu loďku tahnou nějaká mořská stvoření. A mně chodí pod touhle kartou, že jdete jiným směrem. Ten jiný směr představuje váš vnitřní kompas nebo vaše vnitřní naladění, vaši vnitřní pravdu. A když vy respektujete tu svoji vnitřní pravdu, kterou pro mě symbolizuje ten dlouhý cop, který ta dívka má, tak nemůžete chtít od té věštkyně, od toho věštce, potažmo od tohoto YouTube kanálu, aby to všechno rezonovalo s tou vaší vnitřní pravdou, protože to, co je nejdůležitější, je vaše vnitřní pravda. Je váš vnitřní kompas. A možná stačí, když vy využíváte té energie YouTube kanálu v tom smyslu, že vás ladí na váš vnitřní kompas. A že nejde o ty informace, ale že jde o ten proces toho vnitřního nasměřování. Třeba byla doba, kdy jedna informace vám pomohla něco změnit, něco ve svém vnitřním nastavení, nebo vám pomohla změnit něco zvnějšku, a to stačilo k tomu, aby se obnovilo vaše spojení s vnitřním kompasem. A vy teď chcete, aby to takhle fungovalo dál, ale už to není potřeba, protože jste pevně uchopili ty otěže svého života a jdete tou cestou podle svého vnitřního kompasu. Což mi přijde naprosto v pořádku a přijde mi to vlastně geniální, že to tady takhle vychází, protože můj cíl je v tom případě splněný. Jo, že vlastně můj cíl není vytvářet si takové odběratele, kteří hledají, protože nenachází a nemůžou najít, ale můj cíl je, aby jste vy utvářeli spojení se svým nitrem, se svým vnitřním kompasem, se svým srdcem, se svou duší, abyste nemuseli hledat už víc tyhle ty informace a mohli v klidu plout podle svého vnitřního kompasu. Ano. Můžu vám dát třeba informace, které něco dovysvětlí, nebo které něco doladí, ale už to není, že vy potřebujete ty informace, což vám může dát obrovský klid, že třeba tu informaci, kterou hledáte, hledat vůbec nemusíte, protože stačí vnitřně vědět, že jdu správným směrem a mé nohy mě dovedou tam, kde mám být a mé ruce budou dělat to, co dělat mět budou. A konec konců ta dívčina má klobouček, který ji chrání před ostrým sluncem,
má košíček nebo kabelku, řekněme, kam si může dát nějaké drobnosti na tu cestu. Má zástěru, co znamená, počítá s tím, že se trošku umaže po té cestě, ale jinak v celku je hezky naladěná, hezky připravená, jde beze strachu směrem k té budoucnosti, co víc si přát. Na nebi nejsou mraky, roste nám tady divoká růže, která voní, tedy dívčina si užívá vůně toho života. A mně přijde, že pokud jste se dostali do tohoto bodu, pokud posloucháte tenhle ten pořad, já můžu být jenom spokojený. Ano, může se stát, že za 24 měsíců, tak jak tady máme tu 24 na té kartě, se stane něco, co vás vyhodí z kolejí a vy zase přijdete a budete hledat to, co jste hledali dosud, to spojení se svým nitrem, se svým kompasem, takže si tady čuchnete trochu energie, už máte to, jste naladění a zase vyrážíte do toho života. Takže mně přijde, že v tuto chvíli od věštkyně nemůžete dostat informaci, kterou chcete, protože jednak není důležitá, pak protože vaše vnitřní pravda může ležet trochu jinde a vy jenom jdete svobodně svým životem s naladěným kompasem, tečka. A víc v tom není. To je docela dobrá zpráva, co říkáte. Možná byste mi mohli napsat do komentářů, jak tohleto s váma rezonuje, když teď tohleto víte. Jo? Možná byste mi mohli napsat, jak dlouho vám trvalo to spojení s tím vnitřním kompasem. Mimochodem, siderické kompasy, které tvořím, které se nedávno publikovaly, to je jejich funkce, aby se obnovil spojení každého člověka, aby se obnovilo každého člověka spojení s tím jeho vnitřním kompasem. Jo? A zase můžete na ten měsíc vyrazit do toho světa a super. Takže mi napište do komentářů, jak to máte se svým vnitřním kompasem, jak často potřebujete vlastně nějaké informace navíc, jak často a třeba i to, jak dlouho nedostáváte odpověď na svoji otázku, na kterou chcete znát odpověď. Protože to by představovalo to, jak dlouho už máte spravený ten kompas. Tak se budu těšit na vaše komenty a přeju, ať ten kompas funguje co nejdýl. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustu, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrény, Vizek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fidecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Zdenková, Adriana Komínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mouzešová, Libušan, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pysetová, Petra Rezinová, Lucia Rezinová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Kedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žulková, Květa a Patroní. Děkuji, prosím.